Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u, chtěla jsem říct opět Roblox, u Raftu jo. S Vendou. Ahoj. A máme tady zkoušku nový hry, kde budeme vlastně hrát spolu. K Vendovi jsme už točili vlastně první díl úplně a myslím si, že se máte na co těšit, protože já jsem strašný posera. Jo. Absolutně nevím co a jak. Ten melon. A uvidíme, jak to půjde, takže podle toho to budeme točit, jinak chceme to vydávat pondělí středa? Ne, středa neděle. Středa neděle. Takže vlastně ve středu u Maky a v neděli u mě. Jo, a trošku se toho bojím, no. Ale, hele, dám ti tady bramburu, s Maky jsme minule teďko, je, už tam nemáme na já plenky. Já ti tam dám. Dobrý, jsme ještě vycraftili mimo video ještě grill. Jo. Aby jsme si mohli péct hezky brambory, protože nám budou dávat více HPček. Jo, a trošku jsem v tom... Jo, takhle se to dává pryč. Já úplně na to jako lidi přicházím vlastně, co se tady děje, jo, takže... A dík v pohodě, tak neponoučujte mě. Jako, máme to takovou jako rozjezdovou sérii. Ale říkali jo. Jsme spaky, že bychom chtěli se kouknout tamhle nahoru. Venda říkal, že by si tam šel podívat, protože tamhle je čestka. Já jsem posera, takže tam nepůjdu. Já už tam jdu. Vidím to tak, lidi, že asi, ano, přesně kvůli tomuhle tomu problému nikam nechodím. Ale já jdu nahoru, v klidu. Že Venda bude takový ten průzkumník, bude skákat do vody, bude se potápět a Markéta se tady bude labužníkovat tady nahoře. Jo, chceš bílý kytky? Ne, jenom sebere je ovíš z toho semínka, co z toho vyjde. Jasně. Hele, nevidím tady, hele, watermelon, to beru. Ano. To se krásně bude hodit aspoň zase na jídlo. Jasný. Ten vodní melon nám hlavně dává vodu, co jsem teďko tam jeden jo, jedl. Jo, dává, no. Ten žralok mě tady úplně vytáčí. Ten žralok? Jo, úplně mi tady drásá nervy. Ty se bojíš žraloku? No, tak je to takový divný pocit. Jo, takhle, taky to. Ham, ham. Jo. Hele, jsem tady. Ano. Oh! Počkej, takže dostali jsme z toho docela dost věcí. Jo. Hlavně jsme z toho dostali teda nějaký šroubky. Ano. Nějaký dva pláty metalový a hlavně máme recept na rybí polívku. Fuj. Jo, dobře. Ale jako, mňám. pokud potom jako budeme chtít jíst, tak to bude dobrý, myslím, ne? Jo, to asi jo, ale fuj. Jinak jsme si i minule udělali kotvu, to jste mohli ještě vidět, ale se teďka docela bojím Maky, toho nejde tam někde žalok? Je jafu, já jsem vypila slanou vodu. Akorát pluje, ne, už jsem se plul. A bojím se toho, že teďko nevím, jak udělat to s tou kotvou, Maky. A ty jsi už u mě, jo. O co, že to bude těm stylu, že dáme Ečko a plujem. Jo. A máš ji u sebe? Ne. Takže ona se prostě jenom odhodila. Jo. Jaj. Žralok. Ne, dobrý. No co, já si teď dávám pracně práci, abych to tady jako udělala všechno takhle velký a on mi to ničí. Barel, jo. A Venda už nemá ani ten pádlo nemá. No, já to pádlo za chvilku vykraftím. Dobře. A ty potřebuješ plast, viď? Jo, já teďku právě ho zrovna beru. Jo, takže poplujem teďka někam, kde vlastně nic není. Jo. Super. A jo, mohli bychom si i vycraftit takovej, jak se to jmenuje, takový jako kraftící, research table, kde si budeme moci vynalézat nové věci. Dobře. Já nevím, třeba torčky by byly dobrý, víš? Jo. Kdeže to vidíš? Je to prosím tě, taková ta krabice. Jo, už to vidím, myslíš ta knížka. Jo. Jo. Ale potřebujeme teda plenky, takže já teďku tady začnu brát. Nebo už to máš hotový? Nemám, mám ale 11 dřeva. A nechceš to vycraftit ty? No, ale já potřebuji 14 dřeva. Aha, tak já ti tady dám. Jo, a tam mám další ostrov. Oh, super, tak počkej. Tak mám udělat pádlo a dostat se tam? No jasný. Tím pádem potřebuji ale trošku plastu ještě. No, plast nemám. 4 plasty. Plast nevedu. Do ajzlu. No tak to se asi k tomu tam asi moc nedostanem. Ježmera, vždyť tam plujem, v klidu. Pomalu, ale... Vždycky? Jo, teďka jsem si říkala, sakra, kde seš. Dobře. Taky to Maky už se bojí, protože tady bude sama se žalokem. Jo. Ty by ses fakt bála? Ne. A pak? Ale nevěděla bych, co bych měla dělat. A pak? Ne? Ne.
a pak realita je úplně jiná. Hej! Hele, udělám pádlo už na něj, ne, ještě jedno, jeden plast. Já si ho vezmu. Dobře. Mám dva plasty, ale nedám ti je. Ty zmetku. To je drahá... záležitost, věď já vím. Ano. Hele, tak... drahý materiál. Pluju k tomu. A víš, co mě vždycky jako... vždycky udivovalo, že tam je vždycky jenom jeden ten čeralok. Vždycky. To je právě to nejdivnější, zvlášť když ho zabiješ. Tak se ti objeví novej, ale právě. Jako nějaká... ve více ne. Jo, tam je když tak barel. No já zrovna pluju k tomu ostrovu, ale chceš barel, jo? Tak radši barel než ostrov, ne? Jeee. Dobrý, tak to vem. Já si vezmu tady další plast. A dobrý, můžeš už plout. Jo, teď už pluju na druhou stranu. A uděláš kotvu? Jo. Kdeže se dělá? No, je tam. Anchor se to jmenuje, Maki. Jo, už to mám. Jo, máš na to věci? Jo. Dobrý, tak už to můžeš možná za chviličku tady někam dát. Tady máme zrovna pláž. Tak proč ukazuje? Co? Ten kluk, nebo holka, nebo co to mám, proč no, to ukazuje? No, to jakoby ukazuje, kam to chce dát. Jaha. Tak to někam hoď. Nemůžu nic mačkat. Možná zrovna tam to teďko nejde. Jaha. Ježiš, zase ten žralok podělaný. Já tě píchnu do oka. Jaha, já to musím dobrý. Dát takhle. Už to mám, jedno. Super. Pick up. A rovno to hoď dolů. Super. Dobře. Rovno bych se mohl jít kouknout. Aha. Ne. Já jsem se kouknul, jestli to náhodou nemůžeš potom sebrat, jako by tu kotvu, ale nejde to. Oh, ananas. Ananas. Já mám dva melouny. Mám dva ananasy. Tři melouny. A mám i sídy na ananas. O, paráda. Takže si můžeme zase jít ananas. Jo. Ale nevidím tady, že by tady byla nějaká teda ta... no. Bedna nebo něco takovýho. Já počkej, já si odložím věci do bedny. Jinak mě napadlo, že bychom si možná mohli už i udělat tu... sékerku, protože já už mám na to kámen. No. Já už si můžu udělat. Tak super. Tak já tady jdu narubat dřevo. To je hezká kytka. Hele, sice to... nevím, k čemu myslel, ale je to hezká kytka, jo? Já to narubu tady, Maki. Dobře. A už jsi byl nahoře? Oh, mám kokos. Máš kokos? Jo. Je, já nemám jídlo. Kokos. Beru kokos. A mango jsem teďku dostal semínko. A mango mám taky samotný. A jo, a nemůže to... Je. To je normální. Dobře. To je super, takhle s tou sekerkou. Ne, nahoru, skákej. Další kokos mám, Maki. Flavr, žlutá flavr. Chceš žlutou flavr? Tak. Nechceš žlutou flavr? Chceš už plavat? Ne, jestli nechceš... tu kytku. Ne. Cože? Ano. No, já si myslím. Ty kytky mi jsou asi k ničemu, jo, ale jsou hezky. Myslím si, že máme asi teďko všechno. Žraloku, jídlo. Dobře. Vážně mu dáváš kytky jako jídlo? No jasný. Chudák ani se nemůže najíst. Tak... můžem plout dál? Můžem v podstatě, tak to odkopni. Už to odkopávám. A ono by nás to... no ne, ono nás to nevyhoupne, tak já budu plavat. Dobře. Tak, tudy. A máš tam něco zasazenýho? Teďko ne. Ne, a můžu tam něco dát? Můžeš. Jo. Aká to pozor, zalej to potom normálně tou vyvařenou vodou. Dobře. Tak, a už plujem. A jak to tam mám dát? Vezmi si to do ruky. No, mám to v ruce. A Ečko k tomu, co tam chceš dát? Ananas, myslím, že to je. Tak je možný, že to je jenom na ty brambory, protože já mám tu bramboru a to tam jde. Ne, watermelon tam taky nejde. Tak ta, co to už jsem je? Jsem tam dal, Maki. Dobře. Máme tam brambory. Tak. Dobrý. Člověk se snaží a pak to není ani oceněný. Cože? Dáš mi jeden plank, prosím. Ne.
Dám ti 9, já nevím, jak se tam dává ten jeden. Chápu. Ale dobrý, tak já udělám ten kraftící, nebo research table. Ano, já koukám. To bylo zajímavý, jako, hele, koukej. Já vím. Já to neznám. Já jo. A třeba jak se v tom právě dělají ty věci různý nový, tak to třeba taky vůbec nevím. Jo, zalil jsi to? Jo, zalil. A třeba, že bys tam dal novou vodu? Ne. On se nevypaluje? Já myslím, že jo. Ne. Je, mě se to zničilo. Barel bude můj! Ty zmetku! Je můj. No a nic moc tam nebylo. Že si o nic nepřišel. To je dobře. To je dobře. Tak, zatím v pohodě. Jo. Jako, musím říct, že se nám daří daleko lépe než minule mě. Jo? Já jsem v prvním díle umřel, no. Aha. Nevadí. Jako, fakt se mi nedařilo, no. To vůbec nevadí. Jo, tohle bych mohla opravit. Rackové už tady kolem toho zase lítají. Jo, mám málo dřeva. Chceš dřevo? Ne, v pohodě. Já si ho tady nasbírám. Dobře, no. Jsem se snažil. Snaha se cení. Zase to přišlo v ní več. Vidíte to lidi, takhle to dopadá, prostě když se někdo snaží. No jasný. Takže se příště nesnažte. Nikdy se nesnažte. Jsi vocas. Jinak, co teda je tady v tomhle tom, co tam můžeme mít jako novýho? Koukám, můžeme si udělat hamak. Hamak? A co to je hamak? To je věc, ve který můžeš ležet. Jako postel v podstatě. Aha. Měl to Homer Simpson v jednom čarodějnickém díle. Jo, vím. No. Jak se pak klonoval, že jo? Jo. Klonovací hamak. Makino! Hrozný, šikana. Jo. Ale líbí se mi, jak to tady začínáme mít docela velký. Tam skoro nic nemáme. Ale i tak je to super. Hele, ty můžeme tu síci udělat. Jo. Chceš jí? Jo, chci. Ale potřebujeme šten, ne šroubek, ale hřebík. A jak se kraftí hřebík? No, to právě nevím. Počkej, není to tady někde? Jo, hřebík ne. Ze skrepu. A myslím, že skrep tady máme, takže super, můžu udělat hřebík. Mě se to zničilo, si říkám, že nic nehážu. Ale dobře. Stává se, jo. Ok. Hele, tak uděláme teda tu síť, ať to můžeme teda mít, ať, můžeme, ať se nám to teda sbírá samo. Jak se to do toho... Jo, takhle. Research, ok. Teďko potřebuju lano. Máš lano? Nemám lano. Tak tam dám plank. A lano si teda vycraftím nějak. Lano. Kde je ta síť? Tady je síť. No. Learn. Skoro. Ok. Takže kam tu chceš dát? Ježiš, já umírám na hlad. Já jelítko. Ano. Jak to vyhodil? Já si dám mango. A ještě zabiju tady žáloka. Zabiju? Jednou ho snad zabijem, doufám v to. Je, Maki, tam je vor! A jo. Ale on se potápí, když na něj šlápneš. No ne, když ho vybereš, tak se potopí. Aha, já myslím, že když se rovnou na něj šlápneš. Já jsem to právě minule zkoušel a jakmile jsem se tam na něj dostal, sebral jsem ty věci, tak už se začal potápět, no. Tak to můžem udělat. Jo, jdeš tam ty. To je jasný úplně. Tam mi bylo úplně jasný, ale je dobrý, že k tomu plavem, takže já nemusím nikam jakoby... Mám 16 plastů. O, super. Dobrý, co? Hustý. Tak kam chceš tu síť jenom pro info? No někam si ho... Někam si to prcní. Ne. Dostanu ho. Dobrý. No. Jo, a já potřebuji ale, no, rope potřebuji. Mluv na mě česky. No, lano. Já. A když má, stačí ti to, ne? To je z těch palmových listů. No, a vždyť v Česce máš 20 palmových listů. Jo, takhle, ty mi to tam dáváš, takhle. Tak jo. Ježíši Mara, to jak v tom Minecraftu. Jo.
Hele, tak já trošku připluju k tomu. A... Wii! No. Dobrý. Mám to. A... Ne, Maki, pomoc! Pomoc! Jak tam prostě jenom stojí a čumí? A co jsem měla dělat jinýho? Já nevím. Sebral jsem nějaký věci, nevím, co jsem z toho dostal, ale mám tam něco aspoň. Jo? Dobře. Aspoň něco jsme z toho dostali, díky bohu za to. Jo, a udělám ti teda tutu. Síť? Síť. Tak kam jí dáš? Přemýšlím na to, no. Má někam jí dej a čus. Tak sem? No, třeba. Tak bychom mohli dát takhle sem dvě a na druhou stranu dvě. A mohl bys to okopat jako, víš jak to myslím. Hele, už to máme to. Věci. Takhle bysme to jako, tady dáme další ještě jednu. Dobře. A tady dáme, uděláme to na druhý stejně úplně to samý. Dobře. Tak super. Paka. Tak se nám už začínají takhle sbírat krásně sami automaticky věci. To bude teďko úplně daleko jednodušší, si myslím. Ono jako ne, vždy se ti tam něco chytí, že jo? No, jasně, a tak... Furt je to lepší, než aby jsme furt neustále museli dávat pozor na to. Jo, tam ti plave barel. Jo. Tam došáhnem. Jo. Předtím mi to tak nepřišlo totiž. Jo, já to musím zalejt, jsem zapomněla to zalejt. Bum. Jo, já jsem to vypila. Cože? Tak ještě jednou. A co, stává se. Jo. Semínka ti tam hodím. Taky tyhle ty semínka, jo, na ty semínka, aby jak si chtěla, že bychom mohli si takhle tady no. Mít nějaký větší věci, tak to zase se musí vyzkoumat. Ano. Máš štěstí, že to vyzkoumat můžem, protože jsme získali nějakou věc, takže já ti to teďko tady hodím. Ano. A už to máme vyzkoumané. Jo, čučím na to. Jo, to vlastně potřebuješ takový to veliký. Právě, aby se ti to tam mohlo pnout, že jo. No, jasný. Takže ti to můžu vykraftit, jestli chceš, a mohla by si stejně zahradničit, jestli chceš. Jo. To budu dělat asi celou dobu. Maky zahradník. Ne? Ne. No tak. Kazíš mi to. Ok. Čekaj, já to jdu zalejt. Drink. Dá ti to? Jak to mám? Jo, Ečkem. Dobrý. Jo. Tady se fakt musí asi hodně číst. A tak jako potom si na to zvykneš, si myslím. Jo, to neříkám, a takový nezvyk, já nic nečtu. To je pravda. To je pravda, lidi. No jo, no. Tady to třeba, no to by se mi třeba hodilo. No tak zrovna jednu věc, no, nevykraftím ti to zatím. Nevadí. Protože mi jedna věc taková kovová chybí, ale tu kovovou věc podle mě potom budeme moci získat, až bude mít nějaký ostrov, takže bychom se teda mohli potápět. Jo. Což asi budu dělat jenom já, že? Jo. Hej. Musíš taky jednou přemoct strach. Ale. Zbytečný. No jak jako zbytečný? Já dělám ti tady zase na místa na to. Já ti udělám další síť. A jinak, Maki, nevím, teda v té bedně teda nemáš ty palmové listy. Tak já ti je tam dám. Tak do tní nečum. Jo, pardon. To nenapadlo. A vidí tam. Tak jí to prostě jak v Minecraftu, že jsem čekal. A co víš? Je, tam jsou teďka jich tam 40. Ne, to máš u sebe. Víš? Aha. Ta bedna je napravo. Dobrý, máš jich tam 40. Dobře. No co? O, paráda. Tak, já tě udělám, tak. A další síť, dáme sem. Je. Yeah. Už se mi co dalo. Jinak tam je další ostrov, u kterého bychom teda mohli možná zase znova zakotvit. Ok. A... Zase... Barel, odplouvá. Zase bychom tam Maki mohli třeba... Jako zase to skončit třeba. No jasný, určo. A příště bychom se teda mohli právě třeba pokusit něco teda sebrat teda z té vody nějaký ten kov. Už? Nechceš? Ani ne. Ale... Nebo vlastně ty tam vlastně půjdeš, takže mě to jak jedno. Jak já? Ty taky, Maki. Ne, ne. Ale jo. Ne, ne. Maki, no. Ne, ne. Jak ne? Jseš hluchej, prostě ne. Prostě jo.
Musíme tě tam k tomu nějak donutit. Ale. Musíme. Přijde mi to, nebo tam k tomu neplujem? Já nevím, je to strašně daleko. A spíš k tomu neplujem, když věci jsou tím směrem. Jo, je to na stranu. Tak, pluj. Já pluju. Doufám, že se mi to pádlo nezničí do té doby. Tak vykraftí rovnou tu kotvu. Ano. Hezký, tam někam hoď. Ježiš, já potřebuji pak stone. Já mám 3. No, dobrý. Mám na to, ale jakože pak potřebuju stone. Takhle. Dobře. Jak se nám tam zvedají vítr, nebo ty vlny. Jo. Co tam máš připravený? Problémíček je, že... No, mě se teďko zlomil, tak to hoď. Hoďí. Jo. Dobrý. Ať se zastavíme. Dobrý. Jo, hodně štěstí. Fuh, tak mám to jít? Ne, to uděláme v dalším dílu. Dobře. Jo. Ok, lidi, taková menší ukázka, vypadá to už hrozně, já vím. Hrozně? No jasný. A další díl, pokud by vás to zajímalo, tak bude vycházet u Wendy v neděli. Takže se mějte krásně a čus. Jo, čus.